SPI International uvádí. Go! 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 Galové! Asterix a Obelix jsou zpátky, ale tentokrát je čekají noví nepřátelé. Vikingové! Jsou nelítostní. Ty idiote, myslíš si, že jsme tu na parádu? Neznají gentlemanství. Myslíte, že ženy jsou něco jako otroci? Jo! A jejich inteligence je jako z kamene. Chápeš ten plán? Tohle jsi ty! Jsem balvan. Ne, to je jenom jako! Takže když chytíš toho šampiona strachu, pak si můžeš říct, o co budeš chtít! A co chci? Dceru náčelníka. Je z kamene. Tak! Čmajzla mi vlas. Je to tak. Unesli ho Vikingové. Vydám se do země Vikingů a přivedu z ničeho nik se zpátky. Jasně, Obelixi! Telegrafe, stenografe, těsografe. Je, ta jejich jména končí na af. Co tady děláte? Hledáme z ničeho nik se. Oni jsou cvoci. Z ničeho nik si! Kdo mi pomůže? Ale dačko. Je v maléru. Z ničeho nik si! Asterix a Vikingové. Vikingové jsou cvoci. Od 26. října ve vašich kinech.